Tohle videu si ukážeme top 5 glitchů a otestujeme se. Začneme rovnou prvním glitchem, který je tady v Heatworldu. Tenhle glitch vám získá silnýho peta do Heatworldu, ale i do normálního světa. Takže pokud se díváte i po tom, co Heatworld zmizel, tak se nemusíte bát, protože se vám to taky bude hodit. A tenhle glitch se hodí všem, co nemají třeba dost hugeů nebo silných petů do Heatworldu a chcou vydělávat z Heatworldu co nejvíc coinů. Takže co musíte udělat pro to, abyste získali to silný peta? Jít do Dogworldu a jít se tam podívat na vajíčka, kde si budete muset koupit pár vajíček, nemusíte se bát, nebude to moc, takže stačí, abyste se našetřili pár bilionů coinů. Není to málo, ale určitě se to dá. A vidíte, že teďka už mi padlo 7 těch legendary. Už mám 11. Ok, potřeboval jsem jich 12 a vidíte, že tady mám už 11 těchhle basketbalistických retrieverů. Mě tam zbývá jeden. Jednou si to tady otevřu. Ok, teďka už jich mám víc než dost. No a teďka vidíte, že tady mám armádu basketbalových retrieverů a mám z toho dokonce 2 rainbow. Wow. No a teďka, co musíme udělat, je to, že musíme jít do spawn worldu a teďka je všechny zabijeme. Ne, ok, ne úplně doslova. My je s fusnem dohromady. Tady pojďte to fuse pet a teďka je všechny naskládáte takhle dohromady. A abyste tam měli 100% šanci, tak doporučuju tam dát 12 těch petů, fuznete to a jdu sure teďka a z toho se mi tady udělá jeden legendary Roxy Rainbow, který, až si ukážeme, tak má extrémní sílu v Weed a Pet a ještě si tam můžeme udělat jednoho, ale na to už nemám teďka ty. Tak zkusíme štěstí a zkusíme tady tyhle sty ještě fuznout. Máme šanci také malou, ale taky to vyšlo. Let's go, ale už není Rainbow teda, tak ten už bude slab. Teďka půjdeme do zpátky do Weed of World. No a tady Weed of Worldu můžete vidět, že má sílu 63 milionů, však moji hugeové jsou slabší, takže doslova, pokud máte huge, tak když si uděláte tady tyhle sty pety, tak budete mít silnější pety. What the hell? Že já teďka dám asi rekord tady s těma petama. What? Co? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kámo, já jsem tam nejdřív vždycky jenom 2 kola a teďka jsem dal 10 milionů. Co, já jsem tam teďka 11 kol. A no, normálně jsem vždycky dával jenom 2 kola. Já to fakt nechápu. O můj bože, tak tohle je fakt nejlepší bug, co jsem v životě viděl. Protože díky tomu ti hugeové jsou slabší, než dostal tady nějaký legendary pet, co jsme si udělali. A představ si, kdybych se udělal legendary pety, všechny tady tyhle. Víte co, já to zkusím ještě tady v tomhle videu, protože to mají 500 milionů jenom z jednoho hodu. Tohle si ještě zkusím teďka trochu vymaxovat, než půjdeme na další klič, protože mě zajímá, jak moc silný to může být, když se udělám všechny tady tyhle Wildfire agony. Než to uděláme, tak si tady vylepším more strength a critical hit chance. Vylepšíme si nějakou sílu, vylepšíme si můj dosah na chytání těch orbů a vylepšíme se i větší šance na critical, aby se neřeklo. Teďka teda půjdeme zpátky do Dogworldu a zkusíme, jak to bude vypadat, když se udělám všechny ty Wildfire agony. To by mě fakt zajímalo. Už jsem tady otvíral asi 10 minut to dog vajíčko a vidíte, že tady mám třeba 100 nebo 200 golden basketball retrieverů. Teďka se půjdeme fuznout a vyzkoušíme se je v Heatworldu. Mě by fakt hrozně zajímalo, jak silní budou. A i vy z tady tohle můžete úplně jednoduše udělat. Jediné, co vás asi bude brzdit, je počet Doodle World coinů, ale jinak je to úplně easy. Hele, já teďka tady půjdu tady do Fuse Pet. Všechny se nafuzuje. Jeden, už máme dva. Všem mi zbývá 20. Třetí. Mám tady teďka fuznutých teda 22 Wildfire agony. No, teďka by mě určitě zajímalo v tom Heat Worldu, jak tady tohle půjde. Zajímalo by mě, se dá lepší mít jednoho tady tohle Wildfire agonyho, nebo mít všechny Wildfire agony. Prosím, ať to je lepší, stará se tím teďka třeba 20 minut. Uvidíme. Předtím jsem dal 10 milionů. Dáme více jak 10. Prosím. Jo, kámo, jsem dal ještě 12. Předtím jsem dal 10. Jenom ještě dvojnásobek toho, co jsem dal s těma hugema. Tohle fakt silnější jak huge prostě. What? 17 milionů. New record, kámo. What? Takže tohle je ještě silnější, jak mít huge a jako o dost. What? 600 milionů, mi to tady stačilo třikrát hodit a můžu si tohle rovnou odemčít. What? Tohle z toho už je najednou úplně levný, jestli tady můžu otvírat, tak chci. Kaž, co z toho podají, já z toho podají tady ti. Jako jo, jsou z toho dobří petě, no, ale tak tohle teda insane, tohle si nechám jako takovou armádu najít opět prostě. To jsme se zjistili a tenhle glitch je ta nejlepší glitch, co jsem v životě viděl a my můžeme jít rovnou na další. Na čtvrtém místě tady máme TikToky, který ukazují secret místa v pet simulátoru. Napsal tady, že prej si myslí, že ho Preston zabaruje, potom se tohle to udělá. Stoupnu se tady před Golden Machine a napsal tady, že pro je to creepy. Nevím, proč jsem to zdá strašidelný, ale OK. Jako první krok teď v tomhle glitchi je, že si máme vypnout show other pets, aby mě to neukazovalo další pety. Takže tady najdeme do nastavení a bum, máme to vyplý. Jako druhý krok je tady, že si máme dát jenom zlatý pety, což teda vůbec nechápu proč. Takže si dáme tady tyhle sty pryč a vypneme si tyhle sty, OK. Myslím si, že když tam dáme huge, tak to nebude vadit. A jako třetí krok je tady, že máme jít do trading plazy. Zatím teda moc nechápu, jak tady tyhle sty tři kroky, co jsem teďka udělal, mě mají dotáhnout na nějaký secret místo. Okay, teďka jsem v trading plaze a jako čtvrtý krok, co tady má, takže si mám vypnout tradování. Já se samozřejmě chci dostat do ty secret lokace, takže si jdeme vypnout tradování. OK, tradování máme vyplý. OK, potom je tady šestý krok, což teda absolutně nechápu, kam zmizela ta pětka, ale OK. Jako šestý krok je, že máme zmáčknout tady tohleto červený tlačítko třikrát. Tak uděláme ťuk, bum, máme třikrát. Zatím mě teda jako upřímně přijde, že mě akorát trolí. Jako finální krok je tady, že si máme unequipnout všechny pety a pak máme jít dovnitř tady do tohoto automatu. OK, takže dáme si no pets a teďka jdeme dovnitř. OK, já jsem myslel, že mám jít dovnitř tímhle tím kruhem, ale on tady leze nějak po
páse z boku. Prosím tě, co? Počkej. Já jsem se teďka podíval na to video a on tam prostě hopsal chvilku a probukoval se dovnitř tady tohle z toho automatu. Jste mě věřili, že tady mačkám tlačítko. Mám takový pocit, že nás tady tenhle člověk docela podělal a vůbec nechápu, jak se mám dostat dovnitř tady do tohle z toho automatu. Ale když se podíváme ještě jednou na to video, tak on tam skákal a pak najednou to probuknulo dovnitř a je v takový prostě zlatý místnosti a je tam zlatý gauč. Když se na to tak koukám, tak ono to docela aj vypadá, že tam je prostě střih. Tak tady tohle se mi vyplýtvalo můj čas a děkuji můj TikTok Roblox guru. Další glitch, co máme, je pomocí rename pet. Je tady takový tajný glitch s tím, že když si nějakého peta renameme, třeba si vybereme tady golden a jo, tady ten se jmenuje my first huge, no a tady se tam můžeme dávat random, ale o to tady nejde. Tady o to. Že když tady otevřu pomocí Windows tlačítka a tečky, tady máme emoji, který se normálně na počítači jen tak nemůžete udělat. No a já si tady můžu dát emoji a pojmenovat si ho. No a tady mi to nepůjde, vidíte. To je takový zajímavý glitch, že to prostě nejde, jo, ale... Ale je tady takový speciální emoji, který jako jediný funguje. A já vám ho hnedka ukážu. Můžu vyhledat na internetu, přepište happy face emoji, tak byste tady měli mít možnost skopírovat. No když to dáte tady tohle emoji, takového toho nejvíc old school, co existuje, tak by to mělo jít. Vidíte, že teďka se jeden z mých YouTube jmenuje Smileyk. Wow! OK, tohle je podle mě nejlepší. To třetí místo, proto to je prostě takový mit. Jo, je to fakt mit glitch, já nebudu lhat. Tak jo, můžeme jít na další. Sebo, čus! Hele, víš to, za to, že máš certifikovaný flex, tak si zasloužíš dárek. Víš to, já už jsem ti poslal trade. Sebo, hele, že seš to ty, už jsem ti dával YouTube v jiném videu, tak ti tady dám nějaký eventovky. Jo, dám ti aj nějaký exkluzivky. Jo, když by se možná nic nedal, tak by dostal huge, ale přece za ten merch nemůže dostat těch huge nekonečno, takže mu tady dám ještě nějaký exkluzivky, tady tu novou Cosmic Dragona. Jo, ten je extrémně dobrý. Potom mám třeba tady Nightmare Beara, podle mě tak stačí, hele, dám brde. Jde v pohodě, jen si ty za free. Jen si to mám si to prý nechat, ale já mu to chci dát, kámo. Tady máš free. OMG. OK, confirm. OK, tak tohle je takové. Dal jsem mu nějaký gifty, jako já na tom v profitu, jo, mi dal 4 biliony prostě jako dárek. Pořizujte merch, ať už máte jakýkoliv z mých merchů, tak dostanete gift, ať už se vám líbí jakýkoliv, pokud chcete být real pokec jako já, anebo pokud chcete flexit, tak si můžete koupit flex. Best prostě nejvíc, ty taky si best. Tenhle glitch můžete využít v Spawn Worldu, v desertové oblasti. Přímo v téhle oblasti máte quest použít daycare 50krát. No a protože já tuhle hru hraju hodně, tak jsem tenhle quest splnil. Ale tenhle quest jde splnit skoro instantně a to pomocí bugu. Ale na to, aby šel využít, tak tenhle quest ještě nemůžete mít splněný. Proto vám ho ukážu lukom. Jak můžete vidět, tak to fakt nemám hotový, ještě tady mám napsaný, že 30krát musím použít daycare. Takže se teďka podíváme na to video s tím glitchem a jako snad už to bude fungovat. Hele, to by byl první glitch, co by mě dneska fungoval, prosím. Takže jsme tam stáli dobře, on jde teďka jde do desertu, přesně tak. A tam napsaný, že prý to má použít 11krát. Tak on už to asi párkrát použil, takže mám toho trošku víc. Okej, okay, že prý normálně by to prostě trvalo strašně dlouho. Jako první věc, kterou on udělá, takže jde do daycareu. Takže se tam portneme, doběhneme tam. Okej, jsem tady. Musíme ťuknout na enroll, dáme. Ve videu říkal, že budeme máme ťuknout jenom na jednoho peta. Takže ťukneme třeba na Axolotla. Tak máme vybraný Axolotla, dáme enroll. Yes. OK, máme tam Axolotla. Teďka jakmile tam máme vloženého toho jednoho peta, tak se vrátíme zpátky do desertu. OK, jsme v desertu a schválně, kolik se tam odebralo na ty tabuly. Je tady napsaný, že bude to mám použít ještě 29krát. Takže zatím všechno sedí. Takže teďka to, co jsem udělal, tak budeme muset udělat ještě 29krát. Takže 29krát budeme muset jít do daycareu a pak zase do desertu a takhle furt budu dokola chodit. A jako tohle to samozřejmě nikoho nezajímá, takže zase uděláme střih. OK, právě jsem si do daycareu naházel 10 petů. Sice mi ještě chybí 20 petů, no to bych splnil ten quest, ale bohužel mám jenom 10 slotů. Ale pro ty, co mají velkou trpělivost, tak se tady tohle to určitě vyplatí, protože za tuhle tu challenge, když to budete dělat takhle, tak dostanete 250 quest pointů. OK, dávejte odběr a čau.